Přeji vám krásný úterní večer a jsem ráda, že sledujete dnešní víkend. Vítejte. Dnes vám ukážeme kypré tvary na světových molech a zjistíme, co je třeba, abyste mohla být plus size modelkou. Ukážeme vám slečny, které nosí velikost číslo 44 a přesto jsou symbolem krásy pro 100 000 dívek. Vítejte ve světě plus size modelingu. Tyhle modelky vsadily totiž na přirozenost, která biznisu s krásou možná pomalu vítězí. Jak se u nás daří širším křivkám, zjišťovali Martina Milisdorferová a Jan Boublík. Radek Anhe má s podporou Baculek jasno. Trh podle něj volá po větších velikostech a taky zapotřebí i větších modelek. V modelingu pracuje přes 11 let a i když se mu poprvé přihlásilo přes 1600 děvčat, věděl, že každá není tou pravou plus size. Ani on se navíc ve své práci nevyhne retuším. Určitě se fotografie musí upravit, ale není s tím tolik práce, protože ty plnoštíhlé modelky mají kulatější obličeje, mají zaoblenější tvary, tudíž nemají tolik vrásek, jako třeba modelky menších konfekčních velikostí, a s těma je víc práce. Uradka zapsaná Kristýna se údělem prezentovat jinou než ultraštíhlou linii zabývá teprve rok. Za tu dobu jí stouplo sebevědomí a získala i větší životní nadhled. Člověk se začne jako víc mít rád, jo, si prostě uvědomí, že pokud je spokojený, šťastný, veselý, má se rád, tak to okolí ho vnímá vlastně podobně. Před fotoaparát se Kristýna dostala náhodou. Jednou si prý na internetu četla o svých budoucích kolegyních a pak ji napadlo přihlásit se do soutěže Krásy boubeltých žen, kde se probojovala až do finále. Ta soutěž jako opravdu mi to úplně převrátilo život. Já jsem se tomu jako chtěla hodně věnovat. Teď skončila soutěž a ozval se tu jeden, tu druhý, tu třetí. Dá se vůbec uživit s plus size modelingem na plný úvazek třeba? Určitě dá, ale nie v Čechách ani na Slovensku. Po větších konfekčních velikostech se stále častěji musíme ohlížet i u nás. Ale Češi se experimentů v modelingu pořád bojí. Víkend pro dnešek končí. Děkujeme, že jste se dívali a nezapomeňte na nás ani za týden. Mějte se krásně a sledujte náš facebookový i instagramový profil. Na viděnou!